Jste tu společně, abyste svou lásku spečetili. Přizvali jste k tomu také svědky, rodinu a přátelé, abyste se o radost z té pečetě, kterou kladete na svůj vztah, také podělili. Přeji vám proto, aby toho koření života a té lásky jste měli vždycky dost. Ze všeho nejvíc vám přeji, aby vašemu manželství a vaší lásce Pán Bůh žehnal. Za svou manželku dobrovolně a z lásky. Jestliže tomu tak je, odpověz ano. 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 Ano, chceme. Ano, chceme. Bůh ať požehná měsíc a slunce nad vámi, vodu a zemi pod vámi, přátelé a rodinu okolo vás, cestu a odpočinek, které máte před sebou. Děkujeme také za tvou lásku k nám, ze které žijeme. Děkujeme za to, že jsi nám ukázal, co to znamená mít rád. Prosíme, posiluj také lásku Viktora a Zuzky. Buď jim nablízku v dobrých i zlých dnech a požehnej jim v práci i doma. Nech se před vámi stále otevírá volná cesta. Nech máte vítr stále v zádech. Nech vám do tváří stále svítí hřejivé slunce. Nech vaše pole stále jemně skrápí déšť. A dokud se znovu nesetkáme, nech vás Bůh ochraňuje ve své dlani. Amen. Out.
a Viktore, přeji vám šťastné manželství a buďte spolu šťastní mnoho, mnoho let.